Dnes tu máme další, chtěla jsem říct sladký, ale on nebude sladký, on bude čokoládový díl cukrový podcastu s Míšou Dohnálkovou, která vyrábí Míšinu čokoládu. Vítej, Míšo. Ahoj, Janino. A moc děkuji za pozvání. Já moc děkuji, že jsi dorazila. Asi začneme tak tradičně, protože samozřejmě nás všechny zajímá, jaká byla ta tvá cesta k čokoládě. Byla jsi třeba už od malička milovníkem čokolády, tak jako já? Byla. Já opravdu jsem celoživotní čokoholik a od té doby, co si vzpomínám, tak jsem měla ráda čokoládu a vlastně jsem měla ráda jako i sladké, což možná bylo tím, že jsem hodně času trávila u dědečka cukráře a vzpomínám si prostě na takové ty skvělé zážitky, že se ráno probouzíš a máš a cítíš vůni kremrolí, jo, všechno čerstvě udělaný, poctivý. A mě ta láska jako k tomu poctivýmu sladkýmu nebo jako k těm poctivým desertům zůstala. A k tomu teda jako byla vždycky ta láska k čokoládě. Takže jsi asi nikdy úplně nejedla takový ty klasický čokolády, nevím, jestli to vůbec můžeme považovat za čokoládu, nechci tady konkrétně jmenovat, ale prostě to, co známe z dětství, to, co se běžně prodává v supermarketech, různé ty mléčné čokolády, jedla jsi je někdy? Jedla. Já jsem nic jiného neznala. Takže já jsem jako měla ráda čokolády, ale teprve postupně jsem přicházela na to, jak vlastně může čokoláda chutnat. Tak nejdřív to byl takový posun jako k tmavým čokoládám. A následně jako posun k těm opravdu pravým čokoládám vyráběným metodou bean to bar. A byl pro tebe šok ochutnat tu opravdovou čokoládu? Protože spousta lidí, která je zvyklá právě na různé tyhle ty mléčné čokolády nebo i o trošku více procentní a potom, když ochutná nějakou třeba opravdu kvalitní 90% čokoládu, tak je to pro ně často šok, tak jak jsi to vnímala ty? Byl to šok. A musím říct, že jako samozřejmě šok v pozitivním slova smyslu a otevřelo mi to oči. Jako to bylo něco, co mě zůstalo v hlavě a opravdu byl to jeden z důvodů nebo jedna z věcí, která vedla k tomu, že jsem pak začala vyrábět svoji čokoládu. A pamatuješ si, co nebo jaká to tehdy byla čokoláda, ta tvoje první opravdová, kterou si ochutnala, případně kde? Jo. To si pamatuju velmi dobře. Bylo to v Irsku. Byla to čokoláda od malé irské jako čokoládovny, tak bych řekla. A byla tmavá samozřejmě a z kakových bobů z Peru. A jako mě úplně dostaly ty ovocné tóny v čokoládě. S tím já jsem se nikdy nesetkala. Prostě tím, že to byla sice tmavá čokoláda, ale vůbec nebyla hořká. Tam převažovala jako květinatost a ovocnost a jako byl to úplně úžasný zážitek. A hlavně jako jsem přišla na to, že stačí opravdu jako trošku a člověk je úplně z toho je uspokojený, nadšený, stačí mu to. Tak on to pro tebe asi musel být velký šok, vzhledem k tomu, že jsi na základě toho potom se rozhodla začít vyrábět čokoládu. Bylo to proto, že jsi u nás nemohla žádnou takhle dobrou a kvalitní čokoládu sehnat, nebo jsi prostě jenom propadla kouzlu čokolády? Já jsem asi propadla kouzlu čokolády. To bylo trochu i tak, že vlastně po mateřské jsem přemýšlela, co dál. A když takhle člověk jako hodně přemýšlí, jako jaké by byly možnosti, a tak trošičku je tam nějaká rekapitulace a možnost začít znova, protože já vlastně v tom zaměstnání, kde jsem byla předtím, jsem skončila. Co jsi dělala předtím? Nechceš zmiňovat. Ne. Dobře. Nebo jako můžu, ale je to vlastně asi na další povídání. Já jsem vlastně celý život byla dělala práce kolem jazyků.
A já jsem, vlastně proto jsem to teď jako nechtěla zmínila, protože mi to přijde, to odvede trošku pozornost od čokolády. Ale já jsem, ať už jsem učila, nebo jsem překládala a vlastně to poslední, co jsem dělala, bylo, že jsem řídila projekty, kde se překládalo z cizích jazyků do češtiny, ale byly to většinou lokalizační projekty, co znamená jako technická angličtina. No a vlastně potom následovala mateřská a já jsem si tak jako přemýšlela, co dál a co jsem vždycky chtěla dělat. A nějak jsem jako došla na tu čokoládu a já jsem chvíli přemýšlela i o pralinkách a pak jsem vlastně si říkala, že bych hrozně chtěla si na ty pralinky vyrobit vlastní čokoládu. Jakože bych nechtěla používat jako jinou čokoládu. No a tím to celý začalo. A pak jsem, tak jsem řekla, já to teda zkusím. A pak už jsem zůstala u té čokolády. Vidíš, to je třeba informace, kterou si myslím, že lidé často neví, že když si chceš vyrábět pralinky, tak můžeš použít už hotovou čokoládu, anebo teda ještě si ji vyrobit, ale to asi spousta těch výrobců nedělá. K tomu se ještě tedy určitě dostaneme. Nicméně, myslím si, že i to tvé předchozí zaměstnání ti potom pomohlo v tom, co jsi dělala dál, protože jsi musela nějak studovat. Zřejmě tady v angličtině to, jak se čokoláda vyrábí. Absolvovala jsi nějaké kurzy nebo jsi našla videa na YouTube a články na internetu v angličtině, nebo jak to bylo? No já jsem vlastně začínala v roce 2015 a těch informací bylo opravdu strašně málo. Jo. V Čechách žádné a i když jsem si vyhledávala na internetu, tak jich bylo hrozně málo. Nebyly ani knížky o výrobě čokolády. Já vlastně teďka už mám tady takovou jako knihovničku svoji, vám tady jako jenom takhle ukážu. Jo, tohle je vlastně ta první knížka, kterou jsem dostala a kterou to všechno začalo. Můžeš jmenovat pro ty, kteří nás jenom poslouchají. Je to knížka, kterou napsala Chantal Cody a ta sama začínala, byla jedna z těch prvních, co začínali s čokoládou a mě to jako hodně inspiroval ten její příběh, jo, příběh ženy, která se takhle do toho pustila a musela všechny přesvědčovat jako o té kvalitě. A já jsem, ale tyhle knížky všechno to vycházely v poslední době a tehdy žádné knížky nebyly. Tak jsem si tak různě jako vyhledávala informace a pak jsem narazila na kurz, onlineový kurz, což zní hrozně směšně, jakože že jak se naučit vyrábět čokoládu jako online. Ale to byl kurz, který měl hodně, tam bylo hodně informací o tom, co člověk potřebuje vědět o kakaových bobech, aby vůbec rozuměl celému procesu, jak se pěstují, jak se fermentují, jak ty chutě vznikají, ale i o tom, kde se boby pěstují. A pak zároveň tam byla i ta praktická část a tam bylo třeba skvělé. My jsme měli různé takové jako úkoly a to bylo, že si třeba jsme si měli koupit 5 čokolád 100%, jo, což mimochodem tehdy byl strašný problém. A nebo si koupit jako čokolády od různých výrobců v určitých procentech a k tomu si koupit jednu ze supermarketu a pak to porovnat a napsat o tom 2 stránky třeba, jo. A mě to strašně tehdy jako opravdu otevřelo oči, protože se naučíte se nad tím zamýšlet, porovnávat, co tam hledáte, jak je to jiné. A musím říct, že opravdu ten kurz mě hrozně jako rozšířil obzory, dal mi i nějaký základ třeba i kolem takových těch technik toho temperování a tak, což ale samozřejmě si pak musíte jako vyzkoušet, že jo, to je hodně, hodně o té praxi, ale zároveň v tom kurzu byly i videa, takže takové tutoriály, takže mohl člověk to i online jako se leccos dozvědět. A tam teda jsem opravdu využila angličtinu, protože to bylo celé v angličtině, jako většina informací, co jsem tehdy získávala. No, ale stejně jako člověk pak si musel začít nějak sám, jo, a bylo jako dneska, když už na to vzpomínám, to bylo fakt jako spousta takových jako vtipných historek. I to, že
třeba dneska už lehce se napojíte na dodavatele kakaových bobů, nebo i dneska už mě sami kakaové boby nabízejí. Ale tehdy já jsem vůbec nevěděla, kde začít, takže jsem obeslala různé kooperativy a farmáře a dostávala jsem odpovědi, jako my většinou posíláme 10 tun kakaových bobů, ale ve výjimečných případech můžeme poslat 2 až 3 tuny. Jo. A teďka vy sedíte doma u té své malé výroby a říkáte si, tyjo, a kam já 2 tuny bobů dám a jak dlouho je budu zpracovávat. No a pak jsem narazila vlastně na pána z kooperativu v Tanzanii, který mi říkal, no my to takhle běžně děláme, ale to se vám nevyplatí, že jo, to jako, nebo vy jako velký množství vy nemůžete vzít a malý množství se vám nevyplatí, protože by se to muselo, že jo, posílat ne v kontejneru, ale letecky, ale my to vozíme do Holandska a odtamtud si to můžete pak odebrat už v menším množství, no. A já jsem si říkala, tak to je výborný, tak to takhle zkusím a nechala jsem si poslat vzorek. A i z toho vzorku jsem udělala čokolády a strašně, strašně mi to zaujalo. A vlastně to byly jako jedny z prvních čokolád a já doteďka vlastně tyto boby používám a i následně jako jsem se s tímhle pánem setkala i v Praze. Jo, setkala jsem se s ním na takové výstavě čokoládové v Paříži. Jo, takže ačkoliv jsem teda na těch farmách nebo v tom jeho kooperativu v Tanzánii nebyla, tak jako přesto vím jako kdo za těmi boby je, jaké tam mají procesy, koho zaměstnávají. A, takže k tomu se váže i takovýhle celý příběh. No. A když porovnáš tu úplně první tebou vyrobenou tabulku čokolády s tím, co vyrábíš teď, tak jaký v nich je rozdíl? Já si myslím, že hlavně chuťově ne, ale vzhledově. Jo, že už tehdy jako tím, že jsem vlastně hodně věděla o tom procesu a měla jsem kvalitní suroviny, tak na té chuti to bylo znát, ale já to přirovnávám k tomu, že ta první tabulka čokolády vypadala, jak se kdysi děli, nebo možná i dodnes byly ty tabulky aero, jo, že tam byly úmyslně vzduchové bublinky v té tabulce, že jo, to k tomu patří, ale já jsem je tam nechtěla mít a oni tam byli, jo, takže byla čokoláda, měla v sobě bublinky, nebyla lesklá, a nebyla ani dobře stemperovaná, takže ačkoliv byla velice kvalitní, tak nekřupla. Takže to byl asi ten hlavní rozdíl, jo? Že nevypadala hezky, chutnala dobře, ale nevypadala hezky. A jak vypadala ta tvá první výroba? Ty jsi tady zmiňovala, jak jsi seděla u toho počítače a scháněla kakaové boby a měla jsi malou domácí výrobu, tak co si pod tím máme představit? Měla jsi výrobu u sebe v kuchyni nebo jak to probíhalo? Tak úplně na začátku, když já bych ještě měla říct, že třeba v tom roce 2015 já jsem jenom experimentovala. Jako mě opravdu trvalo skoro rok, než jsem s tou čokoládou jako vyšla na trh mezi lidi. Do té doby jsem to zkoušela jenom na kamarádech a rodině. A takže to vlastně opravdu bylo v kuchyni. Jo, tam já mám manžela takového, co opravdu mě hodně podporuje, takže on mi koupil i ten první kamenný mlýn, který jsem používala a zároveň, ale musím říct, že jsem kakaové boby jsem drtila válečkem, jo, a slupky jsem vyfukovala fénem. No, takže opravdu, jako já jsem i takovej, mě tehdy natočili děti, protože jsem vypadala jak nějaký mimozemšťan, jakože aby to kousky kakových bobů nebo těch šlupiček nebyly doma, tak jsem vždycky vylezla na zahradu, tam jsem to vyfukovala a protože jsem zase já od nich nechtěla bejt a nechtěla jsem to dýchat, tak jsem vždycky měla na hlavě čepici, plavecké brýle a přes pusu respirátor, což dneska jako už nikomu nepřijde divný, že mít přes pusu respirátor, ale tehdy to vypadalo divně, jo, takže děti vždycky, když mě takhle viděli, tak se smály, no. Tak jako musím říct, že aby člověk, jakože v tom bylo hodně jako nadšení a vášně pro věc, aby člověk tohle všechno absolvoval, no. Takže to byly takový ty začátky.
Ty i přesto, že jsi začala před 6 lety, což je poměrně krátká doba, tak jsi za tuhle krátkou dobu získala velké množství ocenění, účastnila se s různých soutěží. Která pro tebe měla největší význam, na kterou jsi nejvíce pyšná? Tak zcela určitě, když jsem v roce 2018 jsem poslala do soutěže, světové soutěže, která se koná v Londýně, jmenuje se Academy of Chocolate Awards, a tam jsem poslala 7 čokolád a vlastně všechny byly oceněný a získala jsem i zlatou medaili. A to pro mě bylo hrozně cenné, protože v této soutěži se vlastně tam se teda hodnotí v kategoriích. Je to tak, že v každé kategorii jako není to jedna zlatá medaile, ale může, že jo, je to podle těch kategorií, ale samozřejmě každý, ta soutěž je vyrovnaná. Vždycky se ty čokolády bodují podle vzhledu, podle chutě, vůně, podle toho, jak se ta vůně, nejenom teda jako chutě, tak jako co cítíte na začátku, ale celé té cesty, té chutě, co cítíte na začátku, jak se to pak rozvine na jazyku, jaká je dochuť a tohle všechno. Takže pro mě je to strašně cenné. A tehdy jsem získala tu zlatou medaili, což se jako nepovede každému. A vlastně v Čechách se to nepovedlo nikomu jinému, ani do dneška. A protože těch zlatých medailí se dává málo. Tam je, že musíte splnit nějaké hodnocení, které je každý rok stejné. Takže vlastně i bez ohledu na to nemůže se říct, že by jednou se tam přihlásili jako horší výrobky a tím pádem vy jste měla štěstí. Protože když třeba tam se nenajde dobrý výrobek, dobrá čokoláda, tak nedostane zlatou medaili nikdo. Jo, takže není to tak, že by se to porovnávalo jedna s druhou. A co mě ještě přijde k tomu jako cené, za prvé, že já tehdy jsem přemýšlela, jak ta čokoláda je vlastně dobrá, jak by si obstála v nějaké mezinárodní konkurenci. A tam se opravdu posílají čokolády z celého světa, jo, od Peru, jo, přes Tajván, jo, Kanadu, jo, a že jo, z Islandu taky, a z různých zemí, takže ta konkurence je pestrá, jo, a je to, a další věc, že to hodnotí lidi, kteří opravdu hodně o čokoládě vědí, jsou vlastně tahle celá soutěž byla založena v roce 2005. A tehdy odhodnotili v tom roce, to je docela jako vtipné, hodnotili 12 výrobků. A já, když jsem poprvé se do té soutěže přihlásila, to jsem poslala jednu tabulku, to bylo v roce 2017, tak tam bylo už 600 výrobků a pak to šlo na 900 a dneska už je to asi 1500. Jo. No ale vy ještě vždycky k těm čokoládám dostanete od nich zpětnou vazbu. A je tam hodnocení a to mně přijde skvěle, protože vás to prostě posouvá. Jo. To je hodnocení, které je slovní, je to vždycky několik vět, odstaveček a je tam o tom, co tam našli, co se jim líbilo, ale třeba i co se jim nelíbilo. A je to mě to přijde, mě to posouvá a já si to hrozně cením. A pak ještě bych k tomu řekla, že někdy tato organizace je, oni opravdu, jejich cílem není jako nějak hromadit zisk. Jo? Není to tak, že potom vy máte právo si lepit samolepky těch ohodnocení na čokolády a tady vlastně zrovna tady u té tmavé je to ohodnocení, ale oni je neprodávají. A je na vás, jestli vy si je koupíte, nebo třeba vám je pošlou i v grafické podobě a vy si je můžete potom jako tisknout už rovnou, jako je to součást obalu. Takže není to tak, jak někdy se prezentuje, že jako oni, jejich cílem je vydat co nejvíc hodnocení, aby co nejvíc lidí si muselo kupovat samolepky. Tak není to tak. A ještě si vlastně k té soutěži řeknu, že já jsem si tehdy myslela, že ta zlatá medaile, že to je jako naprostý vrchol,
a ještě nemůže už to být lepší. A já vlastně v loňském roce tu zlatou medaili dostala ještě 100% čokoláda právě z těch bobů z Tanzanie, o kterých jsem mluvila dříve. A ještě čokoláda z bobů z Madagaskaru, mléčná, s českými borůvkami. Mm-hmm. Takže toho si vážím moc. Ta 100% čokoláda teda mě zaujala velmi, to byl vlastně i důvod, jak jsem na tebe přišla, protože já jsem jí, teď je to asi přesně rok, co jsem tu tvojí čokoládu 100% ochutnala, bylo to v době, kdy jsem na svůj e-shop přidávala různé druhy 100% čokolád a právě jsem taky začala vnímat, jak vlastně pro běžného člověka by všechny byly stejné, všechny by byly prostě málo sladké nebo nesladké a hořké, ale já jsem v ní přesně, jak se říká, cítila různé jakoby ovocné podtóny a byla tam něco jako, když piješ i nějakou kvalitní kávu, takže byla tam i taková jako aftertaste a až následně teda jsem se začala zajímat o to, kdo tu čokoládu vyrábí. Co třeba konkrétně tady u té 100% čokolády, jaké bylo to hodnocení, co na ní ocenili v této soutěži a doporučili ti případně co zlepšit? Tak tam vlastně u těch čokolád, které dostanou zlatou medaili, tam už jako doporučení, co zlepšit, už není. Nebo většinou já jsem ho neměla. Ale tam, co oni hodnotí, jako že ta čokoláda je, nebo v tomto případě jemná, rozpouští se na jazyku, a což není u všech stovek běžné. A druhá věc, jako právě ten vodopád chutí. Jo, že to není, že to je, jako, jak bych řekla, mnohovrstevnaté. Jo, že vy vlastně, že ti, co jí chutnají, tak na začátku mají nějaký jako vjem chuťový a ten nějak pokračuje, přivedává se k němu další a nějak to pokračuje. A vlastně vůbec se nedá mluvit o tom, jako že by to byla hořká čokoláda. Já ten termín taky nepoužívám, já říkám tmavá, protože tam žádné hořké tóny nejsou, tam jsou ovocné tóny. A tím, že ty boby z Tanzanie, ty opravdu ty jsou primárně ovocné, takže i v té 100% čokoládě jsou ovocné. A není nic, co by to zakrylo nebo nějakým způsobem posunulo někam jinam. Je to opravdu ta čistá chuť kakaových bobů. Takže si myslím, že se tam primárně hodnotila ta chuť, jak ty říkáš. No, že není stovka jako stovka. A ještě vlastně k tomu já chci říct, že já třeba dřív, já jsem opravdu stovky jako neměla ráda, jo. Než jsem začala dělat svoji, ale ne, to zní moc jako nabubřele, ale já, jako mě vždycky vadilo taková, jako trošku jak když máte v puse písek, nebo jako taková ta hrubost, jo, a což může vzniknout i tím, že tam není, jako nedostatečně dlouho se ty kakaové boby melou, takže tam není ta jemnost. A i třeba tím, že do některých se přidává kakao, které, že ona ještě, aby byla lepší barva, takže vlastně potom tam nemáte ten pocit, jako že se to rozpouští na jazyku. No. A to je jako podle mě velký mínus těch stovek. No. Ty jsi teď zmínila jednu podstatnou věc, a to barvu. Řekla jsi, aby tam byla lepší barva. Co je tedy vnímáno jako lepší barva? Já když jsem začala se zajímat o ty tmavé čokolády, hlavně ty 100%, tak jsou dost světlejší ty z těch malých čokoládoven, ty z těch výběrových kakaových bobů, než ty, které jsem znala dříve, když jsem si kupovala různé třeba 100% v supermarketu. Dokonce jedna, kterou nebudu jmenovat, značka 100%, tak ta byla úplně černá. Tak čím to je? Znamená to, že čím je čokoláda tmavší, tím je lepší, anebo ne? Co je ta lepší barva teda? Ne, no to jsem asi řekla špatně. Já jsem řekla, jako když jsem řekla lepší, tak jsem myslela z pohledu některých jako zákazníků, že oni to tak vnímají, že čím je čokoláda tmavší, tak tím je tam
víc kakaových bobů, působí to víc kakaově a tak, jo. Ale vůbec to tak není. Jo. Je to opravdu ty výběrové kakaové boby jsou hrozně různorodé a já to sama vidím, že někdy má, je čokoláda. Já jsem třeba teď ji nemáme v nabídce, ale měli jsme čokoládu z Bolívie. A ta byla, to prostě byla 70% čokoláda, která byla tmavší než 85% čokoláda. Jo, takže ta vlastně barva nehraje vůbec žádnou roli. Jo, nehraje to ani jako v těch soutěžích, ale v podstatě ani pro ty zákazníky, jo, barvou se čokolády se vůbec neřiďte. A navíc, jak říkám, jo, kolikrát je té barvy dosaženo jako tím, že se tam něco přidá, že se tam přidá ten kakový prášek, který tam vlastně vůbec nepatří, jako je tam úplně zbytečný. A když se tedy podíváme na tu samotnou výrobu čokolády, tak jak se liší takzvané tree to bar a bean to bar a případně jaké jsou další ty procesy výroby? No, to je hezká otázka. Protože vlastně třeba v téhle soutěži, kterou jsem zmiňovala, ta Academy of Chocolate Awards, tak tam byla vlastně kategorie nejdřív, jakože byly čokolády bean to bar, ale mohly se tam hlásit i čokolády, které třeba, to byla zvláštní kategorie, které byly vyrobeny už z většinou jakoby z kakové, nebo já přemýšlím, jak to říct, z kakové hmoty, nebo z těch kakových peciček. A to tak také vznikají čokolády, vlastně to je kromě toho, co bylo zmíněno, tree to bar, bean to bar, jako další, jako velice, velice častý způsob výroby, kdy vlastně se začíná ne od kakaových bobů, ale začíná se tak, že si výrobce tu kakaovou hmotu koupí většinou ve formě peciček a ty pecičky se už vlastně jenom rozpustí, následně se hmota stemperuje, naleje do forem a většinou, aby se třeba něčím posype, jo, posype se té velice oblíbené zadní strana se posype sušeným ovocem nebo oříšky a vlastně, a to je čokoláda, kterou jako ten výrobce nevyrábí od začátku, vyrábí z těch, už z té jako předvyrobené hmoty. A tam bych tomu řekla, ale přesto tím, jakože s ní nějak nakládá, tak často je tam třeba uvedeno ruční výroba, takže trochu je to matoucí jako i pro toho zákazníka. A to zejména v tom, že vlastně, když si koupíte ty pecičky, tak v Evropě je jenom několik velkovýrobců, kteří vyrábí tyto pecičky, takže vy vlastně jako pokaždé dostanete poměrně unifikovaný výrobek, ve kterém ještě i najdete třeba přídavné látky jako sojový lecitin. A nemáte už moc šanci jako tu s tím výrobkem něco udělat. Jo. Vy vlastně můžete samozřejmě můžete přidat, jak říkám, oříšky, jo, další ingredience, ale jako s tou vlastní hmotou a tou chutí té čokolády vy už toho moc nezměníte. Kdežto vlastně třeba u bean to bar, to je ten způsob výroby, který dělám já, tak to je, že vy získáte sušené kakaové boby a vy potom vlastně je musíte ručně přebrat, najdete tam cokoliv od větviček až třeba po boby, které jsou prasklé, nekvalitní, jsou někdy to jadérko, tam vlastně skoro není, takže jsou takové jako úplně splasklé. Jo, ale to vy tam nechcete, že jo, vám jde o ty jadérka. A to všechno musíte odstranit následně, takže už to je první krok, kdy vy tu kvalitu ovlivňujete. Potom se boby praží, strašně záleží na tom, na jakou teplotu se praží, jak dlouho se praží a to zase, to je všechno ve vašich rukách. Vždycky si děláme vzorky, zkoušíme to, jo, z každého toho vzorku vyrobíme čokoládu, aby jsme opravdu věděli, že z toho bobu dostaneme to nejlepší. A potom se drtí
odslupkovávají, jo, to už tohle se už nedělá tím válečkem a fénem, jak jsem to kdysi dělala. Ale zase, jo, když konzumujete celé kakaové boby, jako třeba tady máme, ukazuju, tak ty můžete jíst celé, jo, jako takovou ňamku, ale v té čokoládě by vám ty slupky vadily. Jo, to prostě pak by nebyl ten příjemný požitek, že se vám čokoláda rozpouští na jazyku, takže taky třeba odslupkovat. No a následně je v kamenném mlýně, je melete. A tam také záleží hrozně na té době, jak dlouho je melete. Jo, ta doba třeba v našem případě je vždycky několik dní, jo, ale to tak u všech není, že jo, protože samozřejmě, jak se říká, čas jsou peníze, takže tam je tendence všechno tohle zkracovat, aby ta výroba byla levnější. No a potom, když už je tato kaková hmota je taková, jakou chceme, jemná, tak my ji slejeme do bloků. A ty bloky my ještě nějakou dobu staříme. A teprve potom ten blok vezmeme, znovu ho rozbijeme na kousky. A opravdu říkám, že rozbijeme, protože na to ručně děláme a potom se rozpustí a dělá se z ní čokoláda. Takže my vlastně v tom kroku, kdy my jako máme tu rozdrcenou kakovou hmotu, to je to ta chvíle, kdy třeba někdo začíná, ale my už jsme jako za tu dobu ušli hrozně velkou cestu, kdy jsme z nějakých bobů jako už udělali úplně úžasnou kakovou hmotu, kterou nikdo jiný nemá a která z našeho pohledu je úplně jako skvělá a vlastně co nejlíp jsme už využili vlastnosti těch výběrových kakaových bobů. A, takže to je vlastně rozdíl, jsem řekla, mezi když se čokoláda vyrábí z kakové hmoty, z peciček nebo bean to bar. A pak ještě ty se ptala když na... Když ti teda ještě jenom do toho skočím, když zůstaneme ještě u toho bean to bar, tak okolik, aby si to lidé dokázali představit, okolik dní asi tak si tu práci prodloužíte oproti tomu, než kdybyste objednali hotovou kakaovou hmotu. Jak dlouho trvá tenhle úvodní proces, který teda spousta těch čokoládoven přeskakuje? No, o dlouho. Jako skoro celá ta doba. To je třeba o další týden. Mm-hmm. Protože vlastně tohle jsou všechno jako ty časově nejnáročnější procedury. Mm-hmm. Protože potom vlastně vy, když už jenom se ta čokoláda rozpustí, a z ní se vyrábí tabulky, to je otázka hodin. Mm-hmm. Jo, takže opravdu to je, a to do toho nepočítám to staření, jo, že vlastně musíte mít sklad, kde se ty bloky staří. Jo, a to se ještě bavíme o dalších týdnech. Chtěla jsem se ještě zeptat, jestli skutečně, když se na to potom člověk podívá, tak se takováhle práce navíc vyplatí, asi vyplatí, jinak byste ji nedělali. Co ale tedy přeskakují nebo co dělají jinak právě tyhle velké čokoládovny, které vyrábí tu kakaovou hmotu pro ty další výrobce. Jak ty si říkala, nebo pro ty malé čokoládovny, ty si říkala, jak to všechno přebíráte ručně, tak tohle předpokládám, že se asi v těch velkých čokoládovnách neděje. No neděje, to prostě není možné. Takže jo. Tam se asi dostanou i tam, různé ty větvičky, jak tam jsi říkala. Jako není, tam samozřejmě používají stroje. Jo, je třeba, jako vím, že se používá i magnet, že jo, který pod kterým ty boby procházejí, takže se může vlastně zbavit, že jo, vy tam najdete i hřebíky, jo, klidně, že jo, v těch sušených kakaových bobech. A potom jako propadne to, co je menší, ale vy určitě není, jako my kolikrát dáváme pryč i boby. Já vlastně tady bych udělala takový třeba bob, který už je takhle, má odstraněnou část té slupky. Jo, tak to už se nedostane, protože nebyl celou, jako byl nějakým způsobem, je prostě poničený mechanicky a to musí vidět oko, jo, tohle. Takže vlastně tam už tam je určitý rozdíl. Ale v čem je ještě předtím rozdíl, že ty větší čokoládovny vlastně berou kakaové boby z úplně jiných míst. Jo, za prvý potřebují velkou množství. A potřebují nějakou trošku chuť, která, když prostě prodávají ten výrobek a tento měsíc,
tak i za 2 měsíce bude stejný. Jo, takže tam je ta určitá jako unifikovanost, jo, že vy nemáte jako šanci si dosáhnout na takové jako výjimečné kakaové bovy, výjimečnou chuť, které se třeba opravdu pěstují v malém, jako v malém kooperativu. A když si berete čokoládu od těch velkovýrobců, tak nemáte šanci jako se k těmto bovům dostat. Jo. To je jednoznačně daný. Pak je tam i otázka, ale jak říkám, já jsem v té výrobě nebyla, takže i otázka pak toho mletí, jo, toho té doby, jo, protože to je opravdu časově náročné a stojí to peníze. Tam i otázka je, že jo, a navíc se pak teda kolikrát přidává ten sojový lecitin, který pomáhá promíchat něco, co třeba se mechanicky jako nepromíchá, ať už kvůli nedostatečné délce toho procesu, nebo i třeba, že v těch nejhorších případech se tam přidá třeba nějaký mléčný tuk, a nebo nějaká další, nevím, lískohříšková pasta nebo něco dalšího, tak vy potom potřebujete, aby se ta směs jako prolnula. A tam zase vstupuje do hry ten sojový lecitin, takže z mého pohledu jako lecitin je dobrý pro výrobce, ale ne pro zákazníka. No, takže a ještě teda k tomu potom u těch velkovýrobců tam je ještě taková etická záležitost, že oni jako často nebo ve většině případů odebírají boby ze západní Afriky. Jsou největší producenti, je Ghana a pobřeží slonoviny. A tam se dělají odrůdy, které jsou takové méně výrazné, takže jakoby tu chuť unifikovanou vám jako zaručí. A zároveň jsou odolnější k chorobám a mají i větší výnos. Jo, takže tam jako to primárně berou z těchto míst, jo. A tam ta odrůda, která tohle splňuje, Forastero, to je zase třeba jako u kávy je Robusta arabica, tak ta arabika má jako výraznější chuť, zajímavější chuť na rozdíl od robusty, a u těch kakových bobů je to stejné. Jako vlastně výrobci prémiových čokolád, takový ty malý výrobci, malé čokoládovny, tak výjimečně používají Forastero, většinou používají jiné odrůdy. A to, co ještě jsem chtěla k tomu říct, v těch zemích v západní Africe, tam právě, protože je tam požadavek na velké množství kakaových bobů, velké objemy, tak tam i je problém s dětskou prací. Jo, a je to něco, co je bohužel veřejně známé, byly o tom natočeny dokumenty. A je velké firmy, takové, od kterých běžně kupujeme sladkosti od našich dětí, tak opravdu z velké části nevědí, z jakých farem ty kakaové boby pocházejí a jaké podmínky tam panují. Takže to ještě je takové, co já jako vnímám, že vlastně kupujeme sladkosti, nebo že v mnoha případech to nejsou ani jako čokolády, kterým bych říká čokolády, ale takové spíš cukrovinky, protože je v nich hodně cukru, a my je kupujeme našim dětem a zároveň někde jinde jako trpí jiné děti, aby my jsme to našim dětem mohli dopřát, a s tím, že ani za to nedostávají zaplaceno. Jo, že jsou to opravdu jako nejenom děti, kterým to rodiče přikáží, ale jsou to opravdu jako dětští otroci. A zároveň tím našim dětem úplně nepřispíváme k jejich zdraví. Abychom tedy nezapomněli, tak myslím, že spousta z našich, nebo snad všichni naši posluchači už chápou, jaký opravdu markantní rozdíl je mezi tím, když si čokoládovna vyrábí čokoládu bean to bar, bean, což je tedy ten kakaový bob, bar je tabulka, a když si to vyrábí z těch peciček, které už si koupí předem vyrobené, a je o dost větší rozdíl, když někdo vyrábí čokoládu takzvaně tree to bar, což je od stromu k té tabulce? No to je nádhera. Jako vlastně, jak jsem zmiňovala ty kategorie, tak tohle je i v posledních letech nová kategorie. A mně přijde v těch soutěžích, a mně to přijde jako nádhera, že vlastně v těch zemích, kde se ta čokoláda, kde se boby pěstují,
že mají už technologii a možnost jako vyrobit z toho i vlastní jako čokoládu a nebo i případně kakovou hmotu, protože tam je problém, že tam je velké teplo v těch zemích, jo, protože čokoládu, kakaové boby se pěstují kolem rovníků. Takže tam jako i třeba potom s tou výrobou a distribucí tabulek je problém. Ale i ta, že vyrobí tu vlastně kakovou hmotu, z které následně se vyrobí tabulky, tak mně to přijde krásný. No. To je něco, jako co mě by se hrozně líbilo, ale jako samozřejmě je to nemožné, protože bydlíme jako na jiné zeměpisné šířce, než kde by to vůbec, jako kde je to možné. Já jsem třeba teď nedávno na rohlíku viděla, že prodávají celý ten plot toho kaka, kde jsou ty kakaové boby. Nedělá třeba i někdo to, že by si objednal jenom ty, nevím, jak se říká teda, celým těm plodům, který obsahuje ty kakaové boby, a až tady si to třeba sám usušil a opražil, aby se co nejvíc přiblížil tomu treatu bary, když to v těch našich podmínkách úplně nejde? No, já o někom nevím, jo. Většinou, jako když už získáte ten, tomu se říká kakový lusk, a když získáte, tak jako zaprvé by to bylo finančně úplně strašně, strašně drahý. A tak spíše to taková kuriozita, jo, že vlastně, když se ten plot, nebo lusk se podélně rozřízne, tak v tom máte vlastně ty jednotlivé kakaové boby v takové, jsou, jako vypadá to skoro jak cukrová vata, a v takové vatičce jsou uložený. No a vy byste, a potom vy samozřejmě byste mohla vyjmout ty kakaové boby, fermentovat si je, sušit. Bylo by to asi možné, jako myslím si, že by to mohl být třeba zajímavý experiment, ale není to možné dělat ve velkém. Prostě vzhledem k ceně těch kakaových lusků, to není možné. A ještě další věc, jako je otázka té čerstvosti. Jo, že vlastně tam to funguje tak, že na té plantáži oni mačetou ty kakaové lusky jako odseknou a i hned jako z nich vlastně vyndají je rozpůlí a vyndají ten obsah, takže tam je jakoby opravdu, že to je mega, mega čerstvý. A mně už se i stalo, že jsem si takhle koupila ten jako ze zájmu tady, ten kakový lusk, a už to není. Jo, vy to otevřete a už po té dlouhé cestě už to není tak jako tak čerstvé, jak by mělo být. Já jsem právě taky měla takové nutkání, že bych si jeden koupila, a pak jsem ve výsledku si vlastně řekla, co bych s tím dělala, protože ten proces k té čokoládě z toho je velmi dlouhý, takže jsem to nakonec neudělala. Ale dá se, nebo ty jsi to tak dělala, ale víš o někom, že by si běžně takhle vyráběl čokoládu doma jenom pro svoji potřebu, nebo si myslíš, že je to opravdu velmi náročné, že se to nevyplatí si čokoládu dělat doma sám? Myslím přímo z těch kakaových bobů. Že si koupí kakaové boby a následně si to dělá sám. No já nevím o nikom, ale jakoby v malém je to možné, ale je to opravdu hobby. Jo, jako bylo by, jako myslím si, že bylo by to možné. Vlastně já jsem i takhle začínala. Jo, že s nějakým jako takovým vybavením, s tím, že by člověk používal ten fén. Jo, musí mít teda hodně nadšení. Jo, a musí opravdu nějaký pár strojů mít, jo, protože vím, že jsou i nadšenci, kteří třeba pak ty boby jako mělnili v hmoždíři. Jo, ale to prostě vy nezískáte jako takovou tu jemnost, aby se ta čokoláda rozplývala na jazyku. Takže jako získáte nějakou hmotu, ale takže jako minimálně stroj, kterým ten kamenný mlýn, v kterém tu čokoládu budete mlít, tak ten potřebujete. Pak je třeba se naučit temperovat tu čokoládu. Co je to teda to temperování? To je alchymie. to je tak, že vlastně ta čokoláda, protože v ní je kakaové máslo, které tvoří, jako když tuhne, tak tvoří krystaly, takovou mřížku krystalickou vytvoří. A vy vlastně chcete, aby tam byl jenom určitý typ krystalů, který pak zaručí, že ta čokoláda je lesklá,
křupné a má a rozplývá se na jazyku. No a tak když máte tu kakaovou hmotu, tak vy musíte nejdřív ji rozpustit, a aby se všechny tyhle krystaly rozpustily, jako i ty, které tam vznikly jako na divoko, jo, protože v té kakové hmotě vy jste to nějak teplotně neřídila. No a vy je, takže aby se všechny rozpustily a následně tu kakovou hmotu ohřejete na určitou teplotu, při které se tvoří jenom ty krystaly, které vy potřebujete. Jo, takže vlastně je to tak, že nejdřív tu hmotu zahřejete hodně, pak ji schladíte, tak a pak ji ještě malinko musíte zahřát na takovou, jako tomu se říká, pracovní teplota, aby se s tou čokoládou dalo manipulovat. Ale když to přeženete, tak už se vám tam zase rozjedou jiné krystaly a už nemáte šanci. Pak na té čokoládě se třeba objeví šmouhy nebo není jako nekřupné. Jo? A takže vlastně tam je opravdu třeba, proto já říkám alchymie, a když se vám stane, že v té vaší provozovně nebo v té vaší dílně máte zrovna je léto a máte tam velké teplo, tak se vám stane, že prostě to je jako těžký, může, jo, protože vy tu čokoládu jako ochladitý na nějakou teplotu v místnosti, která je teplá, tak je to těžký. Proto taky, jak jsem zmiňovala, u té výroby Tree to Bar, oni to mají těžké, protože musí třeba ty prostory musí být klimatizovány, jo, tam, protože v teplé místnosti jako čokoládu nestemperujete. Mně se často stává, nebo věřím, že spoustě lidem, kteří jedí čokoládu, že se třeba když ta čokoláda je vystavená nějakým vyšším teplotám, tak se potom na ní udělají takové světlé flíčky. Neznamená to, že je zkažená. Je to kakaové máslo, nebo co to je? No to právě je, že většinou třeba jako ať už působením tepla nebo sluníčka, tak tam v té horní vrstvě čokolády se porušila temperace. Jo, a teď jako může to být jenom trošku, jo, a to tak to asi opravdu ono to nikdy není zkažený, jo, nikdy. Ale asi to není jako můžete skonzumovat, ale třeba když už opravdu jako je to celé jako šedivé, jo, někdy já si pamatuju, že se to dávalo kdysi do bonbonier, takovej ten lísteček, že jako šedivá barva není na závadu, ale tam už je pak narušená ta temperace a už ta čokoláda chutná jinak, jo, já to vnímám prostě, že už pak je to závada, jo, ta čokoláda samozřejmě vy ji můžete furt použít, jako že si s ní uděláte horkou čokoládu, jo, nebo si kousky čokolády dáte do nějakých sušenek, jo, nebo takhle jí zpracujete, ale už tam není takovej ten, jako to, jak to má být, jo? Že se tam už správně neuvolní ty chutě, není, nerozpusí se tak na jazyku, jak by měla. Jo? Už ten výrobek není stoprocentní a myslím si, že u jako prémiové čokolády, jako za kterou dáte opravdu jako hodně peněz, nebo prostě jako ty peníze samozřejmě odpovídají té výrobě, ale že by měla být jako v tom stavu, že je lesklá a když si ji ulomíte, tak krupne. Což je tady velmi těžké, obzvláště když se čokoláda posílá třeba v létě, tak toho dosáhnout. Ne, jednou se nám stalo, že nám zákazník reklamoval čokoládu, protože mu přišla úplně rozteklá, protože ji třeba dopravce položil zrovna za okno na sluníčko. No, to je neštěstí, no. My prostě proto v létě, my jako máme na e-shopu takovou zprávu, že se omlouváme, ale že prostě posíláme jenom, když teploty jsou pro čokoládu příznivé. Jo, ať se na nás zákazníci nezlobí, ale prostě my nemáme to srdce, jo, že se s tou čokoládou vlastně jí máte vymazlenou a prostě je tam spousta práce a pak byste jí poslala, když je venku 30 stupňů a dojde ve stavu, kdy si opravdu ten zákazník neužije. No. Takže to neděláme. No. Takže prostě léto je takové, že ty zákazníci, jako ty, kteří jako chtějí mít tu kvalitu, tak buď si musí sami čokoládu vyzvednout, anebo chvíli počkat, kdy budou ty teploty příznivější. No, je to jako vtipný, v tom vám řeknu, že
nebo teda vlastně všem, co nás poslouchají, že já se vždycky dívám na předpověď, jo, protože a jako často se lidi dívají na předpověď, aby věděli, jestli bude to sluníčko a bude možný k vodě. Já vždycky se dívám na předpověď a říkám, jo, tak dobrý, pondělí, úterý, středa můžeme posílat, je to výborný. Pak je teda problém, když se zásilka zasekne někde 14 dní, což se nám poslední dobou bohužel párkrát stalo. A s tím už potom člověk nic neudělá. Ale taky rozesíláme e-maily, že bohužel kvůli tomu tam nebudeme rozesílat a hodně lidí má na tu čokoládu takovou chuť, že nám píšou, že to máme poslat na jejich vlastní nebezpečí. Jo, no, nebo to je možnost. A ještě my se teda snažíme, že hodně vždycky, že posíláme vlastně větší balíčky a dáváme prostě do nich takové vlastně, oni to nejsou takový kousky na vypodložení, jo, kartony a všechno, aby a jako se snažíme tu čokoládu chránit, no, což už se nám stalo, že se někdo teda stěžoval, jakože, že hodně jako opravdu plýtváme těmi obaly, ale prostě ono v létě to jinak nejde. Teď vlastně ti položím nejčastější otázku, kterou mi moji sledující zasílali, a to, jak poznat kvalitní čokoládu. Já myslím, že teď už si tím, jak si nastínila ten proces výroby, tak si i vlastně dala takový návod, jak podle názvu třeba toho, nebo ne názvu, ale toho, jak ta čokoláda byla vyrobena, tak jak poznat, že je skutečně kvalitní, ale jak to člověk pozná třeba mezi čokoládami v supermarketu? Dá se vůbec kvalitní čokoláda v supermarketu pořídit? Hraje roli třeba cena? No, já už asi jako s tím, co vím, tak podle mě se v supermarketu nedá kvalitní čokoláda pořídit. Je to tak, ale jak takovej návod, jako co je dobré se dívat na složení. Jo, protože ani to, že je třeba na přední straně napsaná země, jo, že to vypadá, že je to opravdu jako z jedné země, tak vám to nic neřekne o kvalitě kakaových bobů. A s tím, že teda, když pak samozřejmě jsou důležitá procenta, protože procenta na přední, které bývají většinou na přední straně viditelné, tak tam je důležitý, že když se jedná o tmavou čokoládu, tak cokoliv, co zbývá od toho čísla až do 100% je cukr. Tak to prostě je. Takže když si koupíte 70% tmavou čokoládu, tak je to tak, že v té tabulce je 70% kakaových bobů a kakaového másla a 30% cukru. Když si koupíte, máme třeba 85% čokoládu, tak tam je 85% kakaových bobů a 15% cukru, nebo kdyby to převedlo na 100% na 100 gramů tabulku, tak 85 gramů cukru, 85 gramů kakaových bobů, 15 gramů cukru. A u mléčných čokolád je to trošku jinak. Tam je, že to procento pořád nám ukazuje na množství těch kakaových bobů, ale nebo té kakaové sušiny, tak je to uvedeno na obalu, a protože se do toho počítá i kakaové máslo. A ten zbytek je rozdělen mezi mléko a cukr. Takže tam jako samozřejmě je toho cukru méně, ale pořád je to tak, že to, co zbývá, je mléko nebo cukr. Takže z toho vyplývá, že čím má čokoláda, čím je více vysokoprocentní, tak tím je zdravější. Je tam víc toho dobrého. A další je, že když čokoládu otočíte, tak je tam povinně ze zákona složení. A tam jako schválně se podívejte, jakože většina čokolád, které právě v supermarketu najdete, má na prvním místě cukr. No a to prostě, to je cukrovinka, že jo, to je jako já tomu neříkám čokoláda. Prostě na prvním místě by měly být kakaové boby. Jo, pak zjistíte, že u čokolád, které nejsou vyrobeny metodou bean to bar, tak na prvním místě bývá kakaová hmota. Jo, to už je něco, co už jako bylo vyrobeno, s tím ten výrobce začínal, ne u kakaových bobů.
A když teda chcete mít jistotu, že to je opravdu čokoláda vyrobená přímo z kakaových bobů, tak tam bývá uvedeno, že to je bean to bar, tak to je také dobré se podle toho řídit. A já si myslím, že je dobré, prostě ono to platí asi u všech výrobků dneska, čím míň těch složek, tak v tom složení, tak tím lepší. No. Třeba, jako, třeba tahle ta 100%, tak když tady se podívám na složení, tak složení jsou kakaové boby bio. To je jediné, to je celé složení. Když máme tmavé čokolády, do kterých se ještě přidává cukr, tak jsou tam kakaové boby a cukr. No a u mléčných tam máte čtyři suroviny a jsou to kakaové boby, cukr třtinový, kakaové máslo a sušené mléko. Jo, nic víc tam není. Není třeba, jak už jsem říkala dřív, není třeba přidávat jako sojový lecity nebo mléčné tuky, nic takového. Takže podle toho složení. No a pak i podle toho výrobce, protože můžete mít čokoládu, která jako na první pohled má to složení dobré, ale zjistíte, že ty kakaové boby, co používají, prostě nejsou dobré a ta čokoláda dobře nechutná. Jo? Takže i to je důležité. No a to je teda všechno, co vidíte v tom supermarketu. No a pak samozřejmě, když už si ji koupíte, tak tam je několik věcí, které jsou důležité. A mně se to vždycky přijde hrozně jako hezký říct, že zaměstnáte všechny smysly. Jo? Když ten obal otevřete, tak první, tak se podíváte, zaměstnáte oči, jako že ta tabulka by měla být lesklá. Jo? Potom si k ní povoníte, jestli má jako příjemnou vůni. A následně si odlomíte, měla by křupnout, takže zaměstnáte uši, no a potom ta chuť. A tam je důležitý, to hodně lidí neví. A já to vidím na těch degustacích, jako dobrá čokoláda nebo prostě prémiová čokoláda, pravá čokoláda se nekouše. Ta se cucá a právě díky tomu jako se vám uvolňuje ten vodopád chutí, takže to je strašně důležitý, protože jako když je, jako ne, že by se vám něco stalo, jako když si rozkoušete, spolknete, ale je to škoda. Jako vy prostě si tam neužijete to, co v té čokoládě je. To je právě vždycky, když dám někomu ochutnat 100% čokoládu, která mi třeba hodně chutná, vidím, jak jí začne kousat, tak si říkám, no tak ta mu nebude chutnat, protože jí prostě vůbec neucítí, nedokáže si ji vychutnat a člověk je zvyklý právě asi od těch různých jako mléčných cukrovinek čokolád, že to kouše, ale já jsem vždycky teda čokoládu taky pocucávala puse. Míšo, jak se tedy liší ještě čokolády v rámci jednotlivých těch menších čokoládoven? Já jsem vyzkoušela hodně 100% čokolád, jak v rámci celého světa, tak i těch českých. A musím říct, že z těch, které jsem vyzkoušela, určitě jsem nevyzkoušela všechny české, tak mě zaujala vlastně jenom ta tvoje. Právě když jsem ochutnala nějakou jinou, už teď nepamatuju, která značka to byla, tak byla na mě strašně vlastně hořká a zároveň měla takovou zvláštní konzistenci, přesně jak ty si popisovala, že to bylo, kdybych něco drhlo prostě v té puse, jak kdybych jedla písek. Tak v čem se tedy liší ty čokolády v rámci těch malých čokoládoven? Protože to, že je čokoláda z malé čokoládovny, ještě tady není záruka toho, že bude opravdu dobrá a opravdu kvalitní. Jako já si... Jako za mě čokoládovny, které vyrábějí metodou bean to bar, tak to si opravdu myslím, že dělají jako... jsou to zajímavé čokolády, samozřejmě tam se to může lišit, jaké boby použijí a s tím, že někdy u těch třeba u těch 100% nebo u těch i někdy třeba raw čokolády, tam je, oni to nevyrábějí z kakaových bobů, ale oni to vyrábějí, že smíchají kakaový prášek a kakaové máslo. Jo, to se podívejte na složení, jo, že a tam musím říct za mě, jakože opravdu tam není ten požitek toho rozpouštění na jazyku, protože je to prostě jako je to hrubý, drhne to.
Jo. A to bývá, neříkám u všech, ale bývá to třeba u raw čokolád, což protože prostě výroba raw čokolády z kakaových bobů je nesmírně náročná a vy musíte v každém tom kroku ohlídat, jako aby ta teplota nepřesáhla jako tu hranici, aby pořád se to mohlo označovat jako raw. A když už koupíte ten prášek kakaový, který je raw, tak už tyhle ty starosti nemáte, takže tam je to poměrně jako častý proces. A s tím, že teda taky u některých výrobců vlastně oni třeba jsou to malé čokoládovny, ale oni vyrábí třeba i bean to bar, ale i část té výroby, že mají jako vyrábí z kakových peciček a tam pak samozřejmě zase rozdíl jako mezi těmi čokoládovými a může to být od jednoho výrobce. Takže tam vlastně, jak říkám, čokoláda vyrobená z kakaových bobů, tak má na sobě napsáno, že to je bean to bar. Když se od čokolády posuneme trošku dál, a to ke kakau, tak poradila bys nám, jak vybrat kvalitní kakao, protože když jdeme do obchodu, do supermarketu, tak často narazíme na kakao holandského typu. Tak co to je za kakao? Znamená to, že to kakao je z Holandska? Nebo co to je? No, tam jako vlastně mě, až donedávna podle mě bylo velice těžké narazit na jiné kakao. A tam je to tak, že můžete si koupit přírodní kakaový prášek, který vznikne tak, že vlastně z kakaových bobů se odstraní kakaové máslo a vlastně to, co vám zbyde, je kakaový prášek. Jo, a to je přírodní kakaový prášek. No a potom ta další možnost je, že tenhle ten kakaový prášek se dál zpracovává. A to je právě u toho kaka holandského typu. Tam vlastně i tomu zpracování se říká dutching. A je to tak, že vlastně tím, že na něj aplikujete vlastně nějaké Je to potaž jako látka, která vlastně mění pH toho kakaového prášku a s tím, že to kakao tmavne, odstraní se hořká chuť, ale zároveň, takže prostě proto je často jako atraktivní, protože zase je tmavé a když ho použijete do pečení a třeba dělá se z toho dětem kakao, tak má takovou tu atraktivní tmavou barvu, hezky vám obarví tu bábovku. Ale tam jo, ještě jedna výhoda tohohle procesu, když jsem u výhod, jo, pak hnedka zmíním tu hlavní nevýhodu. A tak je, že se dobře rozpouští taky, jo. No, ale nevýhoda je, a to je velká nevýhoda, že tím zpracováním se odstraní jako velké množství těch zdravých věcí, těch antioxidantů, které jsou v kakaových bobech. Jo. Takže to je velká nevýhoda a plus, jako se odstraní chuťové tóny. Jako tam vlastně z toho zase uděláte něco takového jako průměrného, takže tam zejména bych řekla, že se dá jako asi cenit pro někoho ta barva, ale jinak já vždycky kupuju kakao, které je přírodní. Je to tedy takzvané to raw kakao, které je to přírodní. Buď může být raw, jako, anebo i může být jako z pražených kakaových bobů. Jsou jako, ale hlavní je, že prostě není tam použita ta alkalizace. Teď asi hodně oblíbený typ čokolády v poslední doby je ruby čokoláda. Co si myslíš o této čokoládě a co to vlastně je? Já jsem si to představila tak, že je opravdu z růžových kakaových bobů.
Je to tak? No to je, jako za tuhle otázku jsem ráda, jo, protože já když na nějakém e-shopu vidím čokoládu, u které je napsáno, že to je čokoláda z růžových kakaových bobů, tak musím říct, že opravdu jako mě se vstávají vlasy na hlavě, jo, protože vždycky si říkám, jaké růžové kakaové boby, jako kde jsou, jako kde je máte. No tam je to... To je vlastně docela jako široká otázka. Tak já přemýšlím, jak to říct. No, jako není to žádný druh kakaových bobů. Jo, tak to za prvé. Takže růžové kakaové boby neexistují. S tím vlastně, když se s tímhle přišlo na trh, tak tam se dokonce i v některých soutěžích třeba bylo to vedeno jako čtvrtý druh čokolády, že čokoláda bílá, čokoláda mléčná, čokoláda tmavá a čokoláda ruby. Tak. A takže vlastně růžová je čokoláda, nejsou růžové kakaové boby. Tak. A jak získáme růžovou kakaovou čokoládu, když všechny čokolády jsou hnědé? S výjimkou bílé, ale k tomu se dostaneme, jak ta se vyrábí. Ta se vyrábí jinak, ale jako běžně je čokoláda hnědá. Tak na začátku kakaové boby jsou takové trošku jako do fialova, ale působením jako fermentace, když se fermentují, tak oni zhnědnou. Takže odtud se získá čokoláda svoji hnědou barvu a zároveň i tu čokoládovou chuť. Ty úžasné tóny všechny se vzniknou v procesu fermentace. Tak, a co udělat, aby jako co jiného se jako udělalo, aby ta barva původní těch kakových bobů zůstala jako zachována. Nefermentují se. Tyto boby se nefermentují, což znamená, že se v nich nevytvoří ta čokoládová chuť. Ono taky ruby čokoláda nechutná jako běžná, nebo nemůžu říct běžná, ale jako třeba mléčná nebo tmavá čokoláda, protože nejsou fermentovány. Ne, tím pádem ne, jako tam ani se nezmění barva. Ale přesto by nebyly růžové, takže tam, jako a musím říct, že nemůžu říct přesně o jakou chemickou látku se jedná, ale v téhle fázi je aplikována chemická látka, nějaký typ jako kyselé látky, nějaká kyselina, jako i ta firma, která vyrábí ruby čokoládu, si to patentovala, takže určitě by to bylo možné dohledat. A vlastně ta, tou aplikací, ty boby získají tu jasně růžovou barvu. Takže vlastně s tím chci říct, že z každých bobů můžete udělat ruby čokoládu. Jo, a teďka, jako proč já vlastně v nabídce bych, jako já ani asi ne, bych nikdy neměla ruby čokoládu, je, že z mého pohledu mně to přijde jako degradace těch úžasných kakaových bobů, že vy vlastně z těch bobů, které jsou unikátní, mají nějakou jako potenciál, abyste z toho udělali skvělou čokoládu se spoustou chutí, tak vy vlastně všechno tohle jako zastavíte, abyste vyzdvihli barvu a vlastně získali chuť, která ještě je jenom jako jemná, jo? Je vlastně taková jako jenom lehká, protože tam neproběhne ta fermentace. A je taková nakyslá, připomíná vám trošku jako čokoládu bílou, do které by se přidalo třeba ovocný prášek. A v podstatě vy můžete použít jakékoliv boby. A tohle s nima můžete udělat. Jo. Takže taky záleží, jestli jako vám, jako pro mě už to jsou kakaové boby, které jsou nějakým chemickým způsobem zpracované, takže to je pro mě mínus.
A druhá věc je, že já, vlastně moje filozofie je, že z těch bubů chci vyzvednout to nejlepší, proto taky ty čokolády jsou všechny single origin, aby to tam vyznělo. Takže to, že bych na tyhle úžasné buby, že bych jako, mně přišlo jako skvělý nápad na ně dát jako nějakou chemickou látku, aby tohle tam nebylo, tak to se mi taky nelíbí, ale jako je vlastně tato čokoláda je jako úspěšná, protože vypadá zajímavě, když ji použijete na pralinky, že jo, je jasně růžová. A co ještě, jako co se týče, myslím si, že tam ten zákazník by si měl uvědomit vlastně, co kupuje, protože to je ta tím, že běžně si ty kakaové boby se fermentují 5 až 7 dní, jo. Takže vemte, kolik času ušetříte. A s tím, že jako z jakýchkoliv bobů uděláte ruby čokoládu, takže ještě tam je otázka i té kvality těch kakaových bobů. Tak a teď je otázka, proč vlastně, jako aspoň já se na to takhle koukám, ale samozřejmě je to můj názor, proč si kupovat ruby čokoládu, když třeba, když vezmete bílou čokoládu a přidáte do ní jahodový prášek, jo, třeba my jak přidáváme do jahodové český jahodový prášek a vznikne vám růžová čokoláda, která má také ovocnou chuť, jako a vlastně jako je vyrobená z kakaového másla, cukru, třtinového sušeného mléka a jahodového prášku. Jako je to úplně přírodní produkt. A získáte tu barvu, kterou chcete. Když chcete ještě intenzivnější barvu, dá se do čokolády přidat, můžou se přidat maliny, můžou se přidat dokonce třeba prášek z černého rybízu, z řepy, z dračího ovoce a získáte tu efektní růžovou barvu. A je to pořád přírodní, takže já jako ruby čokoláda jde proti mé filozofii. No. A je teda jako je zajímavé, jak opravdu obletěla svět, protože třeba ruby čokoládu použili úplně, když to byl jako největší hit, tak byla na ty činkách KitKat v Japonsku. A tehdy to opravdu jako úplně bylo to virální, že najednou je tady prostě nová čokoláda, jo, nové kakaové boby a je to úžasný, že ono to vypadá krásně, ale jako z mého pohledu jako nevidím já v tom jako pro celou tu oblast jako nebo tu sféru té čokolády jako výběrové i nějaké, kdy se snažíme jako o zachování chuti nebo vypíchnutí té nejlepší možné chuti, aby to byl přírodní produkt, tak mě do toho ta ruby čokoláda nezapadá. Ty jsi zde teda už zmiňovala, co je to bílá čokoláda. Dá se vůbec považovat tedy bílá čokoláda za čokoládu? Jak se vyrábí oproti té klasické tmavé? No dá se považovat za čokoládu. A to proto, že v ní je kakaové máslo, které vzniká z kakaových bobů. Vlastně kakaové boby mají kolem 50% kakaového másla. Takže je to součást kakaových bobů. A takže může se tomu říkat čokoláda. Tam záleží samozřejmě zase na tom množství, do jaký míry jako se jedná o výrobek, který je spíš cukrovinka nebo spíš čokoláda. Jo, zase mělo by to kakaové máslo být na prvním místě. Jo. Když se člověk podívá na složení, mělo by většina bílých čokolád, jo, snad úplně, no, já řeknu většina, tak má cukr na prvním místě. Jo, jako měl by tam být to kakaové máslo a s tím, že zase stačí 3 ingredience, kakaové máslo, sušené mléko, třtinový cukr a máte prostě úžasnou bílou čokoládu. Ale asi se na rozdíl od té klasické čokolády nedá vyrobit bez cukru, aby byla dobrá. No, ne, no, jako já,
Já nad tím vždycky trošku chvíli musím přemýšlet, protože jsem nad tímhle nepřemýšlela. No, dá se vyrobit, jako, což už i někdo vyrábí, že se místo sušeného mléka kravského dá jiná alternativa. Jo, jako může se dát třeba jako nějaké rostlinné mléko. To se dá. Ale bez toho cukru, jako tam vznikne hrozně velká mezera. A teďka je otázka, čím by se dala nahradit. No, tam já si nejsem opravdu jistá, jo. Jako já nechci říkat ne, když se to nevyzkoušelo, to já nedělám, ale opravdu si kladu velkou otázku, co by tam místo toho bylo, aby zároveň se to rozpouštělo na jazyku, jo, aby to nemělo nějakou nepříjemnou konzistenci, jo, protože pak samozřejmě tam může člověk něco dodat, ale máte pak pocit, že jíte nějakou tyčinku, kterou musíte kousat. Jo, že už to není jako čokoláda. No. Se nám to podaří společně vymyslet. Míša, zajímala ses někdy i o historii čokolády, jak se třeba ta čokoláda konzumovala dříve. Asi to nebyla od začátku tabulka čokolády. Nebyla, no. Jako je zajímavý, že když čokoláda začínala, tak byl to jako majský nápoj a oni jí jako drtili ty kakaové boby a následně, jako samozřejmě oni neměli žádný mlýn kakaový, žádné stroje, takže to ručně drtili a potom to míchali s vodou. Jo. A to samozřejmě, jako čokoláda se úplně s vodou nemá ráda, takže tam museli jako to hodně našlehat, aby se to hezky propojilo. A vzniknul nápoj, takže takovýhle nápoj mohl jako spít opravdu jenom někdo, většinou ty panovníci, a šlehali jim to otroci. A vlastně, jakmile se přestalo šlehat, tak si to zase sedlo a rozdělilo se to na ty jednotlivé složky, takže to bylo, jako muselo se to neustále šlehat. Takže jako začínala jako nápoj. A teprv, jako vlastně s průmyslovou revolucí, jako byl možný, aby vznikaly tabulky, protože tam je opravdu třeba strojů. No. A to je to, co si myslím, že u té výroby čokolády je jako, když to vyrábíte z těch kakových bubů, tak tam je třeba těch strojů hodně. Jo, proto i jako mně přijde největší výzva přejít z toho malého na to velké, protože potřebujete stroje, a i hodně strojů, které jsou drahé. Když to třeba, když vlastně si jste jako čokolatier nebo pracujete jenom s tou kakovou hmotou, tak to zase na ty stroje tak náročné není. No. Ale je to zajímavé, že vlastně tabulka jako na začátku byl nápoj. A i teďka mě těší, že jak dřív jako vlastně se tolik ta horká čokoláda nekonzumovala, tak teď se lidi hodně vrací k horké čokoládě. Tak ať už si ji míchají s mlékem nebo s nějakou rostlinou alternativou mléka nebo třeba i jako do vody. Ale je to jako hezký, že se to zase k tomu vrací. No. Jak často ty jíš čokoládu? Nejsi po té době, co děláš čokolády, už trošku přečokoládovaná? Já se totiž musím přiznat, že jednu dobu jsem přidávala na e-shop opravdu velké množství 100% čokolád, až jsem se jich trošku přejedla, takže jsem si musela dát od 100% čokolád na chvíli pauzu, ale teď už se k ním zase vracím. Jak to máš ty? No, nejsem přečokoládovaná. Já to jako sama nějak nechápu, ale já jím pořád. Jo. Já si myslím, že jako opravdu by se dalo říct, že určitě jako tabulku denně s ním. No. Ale jako ne, že bych jí snědla na posezení, ale tak, jak různě ochutnávám. Jo. Člověk musí jako ochutnávat to, co sám vyrábí. Navíc jako mě to i láká ochutnávat. Plus nějaké nové, že jo, něco se nového testuje a tak. A i jako vždycky si říká mě takové to, co říkáme s mými kolegyněmi, jakože když se nás někdo ptá, jaká naše čokoláda je nejlepší, tak my vždycky říkáme, ta, kterou zrovna vyrábíme, jako tu, kterou zrovna teďka děláme, tak jsme pro ní nadšený a ochutnáváme ji a tak. No, takže já nejsem, no, já furt mám tu čokoládu strašně ráda. A je nějaká jiná čokoláda, kromě té tvé, která je podle tebe opravdu skvělá, která stojí za to, aby ji lidé vyzkoušeli třeba z nějaké zahraniční malé čokoládovny? Jaký opravdu unikát?
Jako já musím říct, že teďka už neochutnávám jiné než čokolády Bean to Bar. Jo. A musím říct, ale jako s chutí. Ochutnávám čokolády i od jiných jako výrobců, i ze zahraničí, jo, protože tam kolikrát jsou takové různé zajímavosti. Jako jsem třeba byla v Norsku, a tam dvě holky začaly taky vyrábět čokoládu Bean to Bar a oni tam k tomu dávají ještě, mají takovou norskou edici, tomu říkají, a na tu čokoládu jako přidávají třeba lišejník, jo, nebo dokonce jako oni tam mají takový sladký hnědý sýr. Jo, tak do toho přidávají to, a to jsou takové jako chutě, které mě vždycky jako hrozně zajímají a jako jsem zvědavá, jak to ty lidi jako pojmou. A druhý, co mě přijde strašně zajímavý, že třeba já vyrábím čokoládu, třeba 70% čokoládu z bobů od někud, třeba z Madagaskaru a vy si koupíte od jiného výrobce, který a vím, že používá jako kakaové boby ze stejného kooperativu. Jo. A vlastně používá jich 70%. Jo. Zbytek už je jenom cukr a ta čokoláda chutná jinak. Jo. A mě to vždycky úplně fascinuje, že jakože opravdu jako pod každou tou čokoládou je jako podpis toho výrobce, jo, že se to nedá se to napodobit. Je to, je to opravdu, jako když budete mít vedle sebe jako 5 čokolád, jako, které jsou 70% z kakaových bobů ze stejné země, tak stejně každá bude jiná a může být každá výborná. Takže tohle já si fakt jako užívám a přijde mi to i dobrý, jako, že se člověk neuzavře trochu do nějaké jako bubliny svých čokolád, které mu připadají výborný, ale jakože je dobrý i si rozšiřovat jako ty svoje chuťové buňky, jako na ně zkoušet i něco jiného. No, že... Neplánuješ se třeba stát degustátorkou čokolády profesionální? Taky to je vlastně, jako já tu čokoládu ochutnávám stále, takže já ji mám hrozně už, já ji mám nachutnanou. Ale jako samozřejmě, kdyby člověk chtěl, tak by musel absolvovat nějaká školení, jo, což by mě strašně zajímalo. Už jsem o tom i přemýšlela, ale není na to čas. No. Takže jakoby třeba v budoucnu ano a teď není to blízká budoucnost. No. Prozradíš nám tedy, co v té blízké budoucnosti plánuješ? No, tak já jako vyrábět stále tu nejlepší možnou čokoládu, jo, prostě, ono to někdy zní jako fráze, ale opravdu jako kvalita nad kvantitou, prostě proto to člověk dělá. A, no a pak takové různé zajímavé projekty, například jako jeden s tebou, čokoláda bez cukru a ne tahle 100%, co je před námi. A i jako další zkoušení jako dalších bobů z dalších zajímavých lokalit, jo, i zkoušení dalších třeba přísad, ale jak říkám přísady, tím myslím jako zase takové jako přírodní, jo, jako používáme třeba ten prášek z ovoce, tak různé, protože ta jako nápadu je strašně moc, ale nemůže člověk dělat všechny, takže ale furt jako tímhle tím směrem prostě, aby to bylo ta nejlepší možná čokoláda, no, udržet to. Já ti v tom budu moc držet palce. Hrozně se mi líbí, že máš tolik nápadů. Když jsem dělala poslední podcast o podnikání, tak nejčastější dotaz byl, a co když nemám žádný nápad, tak ty bys je mohla rozdávat. Tak držím moc palce, ať je to tak i nadále a ať stále ta tvá čokoláda je jednou z těch nejlepších na světě. Tak děkuju moc a děkuju za pozvání. Děkuju.